Čus lidi, vítám z Patrik 57 u dalšího videa a tentokrát je to jízda, nebo spíš jízda do McDonaldu. No, do McDonaldu na Jirka Burger, poprvé ho jdu zkusit, takže snad mi bude chutná a ještě tady jsem s Andy Zero, pozdrav. Ahoj. No to je fakt pozdrav. A teď já uděláme střih a pak budeme u toho mekáče. A ještě jsem chtěl říct, víte proč mám tohle? Tak to je kvůli tomu, že když jsem jel na pennyboardu, zadrhlo se kolečko a spadl jsem a tohle se stalo. No, takže střih. Out there on your own. You never quite felt so left alone. So tell me how much you believe. Chasing those dreams you've never seen. I'll follow you. Takže už jsme u Tesco, centra Zlín, a teď už jenom půjdeme do toho mekáče a jdeme si zkusit Jirka Burger, nebo nějak tak, no Jirka Burger. A jinak jsem chtěl říct, že jsme ve Zlíně, zase po dlouhé době, takže jdeme! Tam máme centro Zlín napsané a McDonald's. Budeme pokračovat dál. Takže střih! Takže jsme v McDonaldu a máme to objednáno. Tak jdem, vytáhni si jako první. Takže Jirka Burger. A máme to tam dorazit. Nálepku, máme to tam. Máme to máš blbý, já to mám pěkně. A si odlepím a nalepím někam jinou. A já se na to kouknu, jak to vypadá. Jako, já to dobře, jdem to ochutnat. Dobrý. Tak jo. Ten je dobrý. Jo, je jiný, ty jo, já. Tam má sýr a jíru. Sýr a slaninu. Ten je dobrý. Jirko, to musím pochválit, tenhle ten burger je dobrý. Je fakt dobrý, Jirko. A tak, a teď to jdeme jenom sníst. Slanina k tomu, ještě máme kolo. No a už bych to asi pomalu ukončoval. Jsme v McDonaldu, máme Jirka Burger. Ani heslo jsme nemuseli říct, což mi přišla škoda. Už to tak moc tajnej burger na ní. Moc tajnej, ne. No,
takže já bych to už ukončil. Takže snad se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, dejte lajky. Lajky. Po případě, no teď to nemůžu ukázat, než jenom tohleto odběr. Takže čuste lidi a uvidíme se u dalšího videa. A ty se taky rozhodl. Ahoj. Čau.